Michal Rabušic, reprezentant České republiky. Míšo, už jsi okusil, jaký to je hrát za nároďák, takže máš těžký zápasy s Arménií a v Itálii za sebou. Bude to pro tebe výhoda do Freiburgu? Tak já si myslím, že ani moc ne, protože ty zápasy jsme odehráli s Udinem a s Cvrkem, že ten tlak a to, že to bylo mnohem větší a já si myslím, že teďka už to očekávání není takový a že spíš ty zápasy, že si jdeme užít. Ale co se bude čekat, tak to určitě góly a to zrovna od tebe. Jsi na to připravený? A myslíš, že se ti to povede? Oni se mě čekají pořád, no, ale teďka zrovna moc to zařízení, moc to do toho nepadá, no, ale zatím to funguje a daří se nám, takže je to jedno. No. A děláš něco speciálního pro to, aby třeba ve Freiburgu to vyšlo? No, furt říkám klukům, aby mě nahrávali, no, víc, no, ale zatím to moc nefunguje, ale a já si fakt myslím, že to nějak půjde a bude to v pohodě. Tak já myslím, že můžu mluvit za všechny fanoušky Guru Fans, držíme vám kluci palce. Díky a zdravíme Guru Fans.